Takže ahoj, v tomto videu vám ukážu, jak se založit vlastně bucket server na Minecraft. Takže první pustíme internetový prohlížeč. Zde zademe bucket.org. Tady dáme getcraft bucket. Teďka klikneme na vlastně inmute page, nebo tady prostě na tohle. A teďka si stáhneme tady, ano, že chci. Tak, počkáme 20 sekund. Tak, klikneme na slower download. Teď si toto vlastně uložíme. No, kam chcem. Počkáme, než se nám to stáhne. To jsem vám zapomněl říct, že k tomuto serveru budeme potřebovat ještě hamači. To vám taky ukážu, jak se to stáhnout a udělat si na něm vlastně účet. To je vlastně, abyste mohli hrát na tom serveru a ještě potom kámoši nějací s váma. Takže už se nám to pomalu dokončuje. Tak. Vypínáme. Tak. Kde se nám to stalo? Tady. Takže. Dám. Tak, next. Teďka zaškrt tohle. Jo, to nechte tak, protože no, to je vlastně jedno. To je jenom cesta, kde se to nainstaluje. Pak dáte start. Myslím, že vám to už nainstaluje, já to teďka dělat nebudu, protože já už ho tady mám. Tak to uděláte vy. Takže potom, co se nám nainstaloval server, nebo se nám vlastně objevila někde ikonka na ploše, Craft Bucket server, tak půjdeme zpátky na prohlížeč, zde napíšem hamachi, hamači a najdeme si tady tohle, stáhneme si to, prostě si to stáhnete, potom to máte, tak si to nainstalujete, taky dáte next, ale já to teďka nemůžu nainstalovat, protože už to tu mám, takže vám to asi neukážu. Ale každopádně potom furt budete klikat na next, jo, nainstaluje se vám to, tam si v tom hamači si zadáte jméno, tam není, potom dáte tady network, create a new network, sem napíšete nějaký název, tady nějaké heslo, dáte create a potom tu IP, co se vám tady na vrchu objeví, vlastně kliknete na to pravým, dáte copy IPv4 adres. Teďka si vlastně otevřeme poznámkový blok. Dáme otevřít, zde si najdeme tu cestu na ten náš, prostě v dokumentech je dokumenty Craft Bucket server. Dáme všechny. Tady si najdeme soubor server.properties. Dáme otevřít. Tak toto je vlastně nastavení serveru. Takže povolení neteru, true znamená ano, false znamená ne. Toto nevím, co je, není to podstatné. Toto je název světa, který se vám vlastně vygeneruje potom, co zase pustíte server. Takže jsem si dal jakékoliv jméno, myslím, že to nikde nejde vidět. Tady nic. Tady server IP, tak zde vložíte tu IP, co jste skopírovali z toho hamači. To má je, dáte sem za to rovná se, dáte CZLV
To, jestli tam máte něco jiného, tak to smažte. Whitelist to nic, to není třeba. Spawn animals, to je, jestli chcete zvířata. Online mod, musíte mít false, jinak vám to nepůjde. Taky jsem to vlastně zkoušela, mě to nešlo. PvP, pokud chcete do sebe boxovat, difficulty, dejte si třeba na 1, to je obtížnost, game mod, 0 znamená survival a 1 znamená kreativ, takže pokud chcete kreativ, tak si tam dejte jedničku. To je maximální hráči, no moc jich tam nedávejte, stačí bohatě 6 třeba. Spawn monsters, to je, jestli chcete, aby se vám tam spawnovali monstra. View distance, nic, to nechte tak třeba. Toto se vlastně bude zobrazit v Minecraftu při vybírání serveru, něco jako také info o tom serveru, nad IP 0. Takže jak to máte, tak dáte jenom soubor uložit, tak to teďka dělat nebudu. Potom, co to máte, tak vlastně na hamači řeknete jenom kamošům ještě, aby se připojili aby dali join an existing network, tady to, aby napsali z toho, jak se to vytvářeli, oni se to potom takhle připojí. A takže potom, co to máme, si pustíme Craft Bucket server, se mi to bude chvilku načítat, vám to bude generovat svět. Ještě k tomu, tak, to máme. Si dáme takhle. Teď spustíme Minecraft. Stále poslední dobu nějak často. Enter game. Dáme multiplayer. Dáme si add the server. Sem si dáme nějaký název a sem tu IP, co máte z hamačí a co jste vkládali tam do toho serveru. Dáte done potom a mělo by se vám zobrazit něco takového. Jako tady ten nějaký název a tady to motto, tady je IP. Potom na to kliknete, tak pustí se vám vlastně váš server, objevíte se na spawnu a můžete si stavit, jak chcete. Já už tady mám nějaké pluginy, takže se mi to tady trošku laguje, ale... No a teď, vlastně kdyby se vám tu IP, vlastně vaši kámoši si vytvoří to též, ale kdyby se jim tam nezobrazoval tohle, tak si musíte vypnout firewall, co se dělá ovládací panely, brát na Windows firewall, zapnout nebo vypnout. Kolik tam máte prostě všude, dáte vypnout, potom OK, teďka nebudu, a potom už by to mělo jít, ale samozřejmě musíte být i na hamači a hlavně musíte mít ten server puštěný, jinak vám to opravdu nepůjde. Tak to by bylo vše, kdyby vám to nějak nefungovalo, tak vám když tak poradím v komentech a dále.